ještě jsem nenapsal popisky, ale už je to nahraný na YouTube, zatím neveřejně, ale minulou neděli jsem tady mluvil o likvidaci protivníka na vlastní náklady, totiž neodporováním zlému jednání, odmítnutím dole protivníka a dobrým skutkem lze vzít zlou vítr z plachet a zastavit tak tu smrtonosnou spirálu zla, neustálý odplaty a nenávisti, která jenom bují. Ale Ježíš jde tady v tom ještě mnohem a mnohem dál a to bude dnešní téma. Vím, že se to nemá dělat, ale občas to stejně dělám, když si na sociálních sítích nebo na jakémkoliv zpravodajském serveru projedete komentáře pod nějakým článkem, tak už chápu, proč některým informačním se říká kanály, protože takový nenávisti, takovýho hnusu, takovýho rozdělení společnosti, to se jen tak nevidí. A myslím si, že to, co tam člověk čte, nějaký nenávistný projevy, rasismus, xenofobie, odpírání pomoci druhým lidem, tak tady to je něco, co naprosto nemá místo v božím lidu, protože Ježíš nás volá k něčemu mnohem víc. A dneska se na to podíváme. Dneska se podíváme na závěrečnou antitezi v kázání nahoře, ve který Ježíš vyzývá k lásce k nepřátelům. Jsem přesvědčen o tom, že Ježíš nás volá k tomu, abychom neměli dvojí metry na lidi, ať už ti lidé jsou kýmkoliv. Naši nepřátelé, stejně tak jako naši bližní, mají mít možnost setkat se skrze nás s boží láskou, kterou můžeme projevit dobrými skutky, láskou, žehnáním a modlitbou. A tak já spolu s vámi přečtu závěr 5. kapitoly, to 43. až 8. verš Matouš 5. Slyšeli jste, že bylo řečeno, budeš milovat svého bližního a nenávidět svého nepřítele. Já však vám pravím, milujte své nepřátele. Žehnejte těm, kdo vás proklínají, dobře čiňte těm, kdo vás nenávidí a modlete se za ty, kteří vás uráží a pronásledují, abyste byli syny svého Otce, který je v nebesích. Neboť on dává své slunce vycházet nad zlými i dobrými a dešť posílá na spravedlivé i nespravedlivé. Jestliže si zamilujete ty, kteří vás milují, jakou máte odměnu, což i celníci nečiní totéž, a pozdravíte-li jen své bratry, co činíte navíc, nečiní totéž i pohané, buďte tedy dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský Otec. Velice tvrdý text. Ježíšovy výroky v těch antitezích. Říká se jim antiteze, protože začínají tím, že Ježíš říká, slyšeli jste, že bylo řečeno, ale já vám pravím. A tím, že něco bylo řečeno, tak většinou cituje nějaké přikázání Tory, nějaký zvyk starozákonní a potom ukazuje jeho pravý význam, když jde do hloubky. Teologové tomu říkají antiteze. A jsou to na první pohled protichůdná tvrzení, ale Ježíš tam ukazuje pravý význam zákona. Protože co těm antitezím předchází je, že Ježíš se přiznává k zákonu a připomíná, že platí do poslední čárky a do poslední tečky. Ani jediná čárka, ani jediná tečka ze zákona nepomine, dokud všechno nedojde na plnění v Božím království. Ježíš své následovníky volá k vyšší a lepší spravedlnosti, než s jakou si lidé mohli setkat u farizeů a zákonníků. Vyšší spravedlnost totiž otevírá lidem dveře do Božího království. A nebo je aspoň nepřibouchne před nosem. Dokonalost, ke které Ježíš své následovníky volá, spočívá v lásce a milosrdenství. Ty jsou totiž naplněním zákona, jak jsme četli na začátku bohoslužby. Lidská přirozenost nám velí nenávidět nepřítele, ale Ježíš mluví o tom, aby jsme nepřátelé milovali. Abychom nejednali přirozeně, ale abychom jednali nad přirozeně. A to jde jedině z moci Ducha Svatého, protože s ním to s láskou dotáhneme dál než celníci a pohané. Ježíš upozorňuje na to, že je rozdíl mezi tím, co slyšeli a tím, co bylo řečeno v písmu. Mojžíšův zákon totiž doslovně zná jenom první polovinu toho výroku. Totiž přikázání lásky k bližnímu. Druhou část o nenávisti k nepříteli v Biblii nikde nenajdete.
Bůh nikde v Biblii nepřikazuje nenávist k nepřátelům. Ti, kteří stělesňovali zlo, byli chápáni jako boží nepřátelé a bylo přirozené je nenávidět, ale Bůh takovou nenávist nikdy nepřikázal. Pokud se v Bibli setkáte s výroky, které nenávist obsahují, tak je to vždycky člověk, který vylívá svou frustraci Bohu, nejčastěji v žalmech. Drtivá většina žalmů je, jak žalmista naříká, jak je ten život těžký, jak ho někdo pronásleduje. Ty bojovnější žalmy říkají, no Bože, zpřelám jich náty těm mým pronásledovatelům, ať mu praskne luk, ať se mu nic nepovede. Žalmista si často přeje porážku nepřátel, přeje všechno zlé, ale nakonec vždycky u těch žalmy končí vyznáním víry. Ale jsi to ty, Hospodine, na koho spolehám, jsi to ty, Bože, kde je mojí spravedlnost, jsi to ty, k komu utíkám, protože ty máš moc mě zachránit. Asi nejkřiklavější příklad tady toho přání zlého najdeme v žalmu 137, kde autor v babylonském zajetí tesklivě vzpomíná na domov, odkud byl odvlečen a přeje si nemyslitelné. Blahoslavený, kdo vezme tvé děti a rozstříští je o skálu. Až takovouhle nenávist cítil vůči Babylonianům, kteří dobili Izrael, vyplenili Jeruzalém, zbořili chrám, vyvraždili spoustu lidí, elitu odvekli do zajetí a tam s pláčem naříká žalmista. Ale nikdy to není Bůh, kdo přikazuje nenávist. A podobných míst, kde někdo nenávidí nepřítele a ještě to považuje za zbožné, protože nepřítel přece jde proti božímu lidu, tudíž proti Bohu, tak takových míst by se ve Starém zákoně našlo víc. Ale důležité je, že Hospodin k tomu nikdy přímo nevybízí. Pokud Ježíš říká, slyšeli jste, tak tentokrát ne z Hospodinových úst. Přirozený vztah k nepříteli je nenávist. Nenávidět totiž znamená odepřít pomoc, odepřít podporu, případně dokonce i ublížit. Že Bůh to nikde nepřikazuje. Právě naopak volá nás k nadpřirozenému vztahu k nepřátelům. Ten nadpřirozený vztah totiž ukazuje na boží charakter. V Mojžíšově zákoně můžeme najít texty, které směřují spíš k lásce k nepříteli, než k nenávisti. Co nařizuje Hospodin? Až s tebou bude v tvé zemi přebývat přistěhovalec, nesmíte mu ubližovat. K přistěhovalci žijícímu mezi vámi se budete chovat jako k vlastnímu. Miluj ho jako sám sebe. Vždyť jste sami byli přistěhovalci v Egyptě. Já jsem Hospodin, váš Bůh. Bůh tady nařizuje lásku k cizincům. Když narazíš na býka svého nepřítele nebo na osla, který zabloudil, poctivě mu jej přiveď zpátky. Když uvidíš osla někoho, kdo tě nenávidí, jak leží pod svým břemenem, neopouštěj ho. Ochotně mu jej pomoc vyprstit. Tady Bůh přímo přikazuje nějaký skutek lásky vůči nepřátelům, vůči lidem, kteří vás nenávidí. Jeden z velkých kazatelů, John Stott, velký evangelikální teolog, tady o tom výroku slyšel jste, že byl řečeno u dlužního a nenávidí nepřítele, prohlásil, že je to vulgární překrucení zákona. Vulgární, protože vynechává z přikázání miluj bližního svého tu část jako sebe sama a naopak tam přidává slova o nenávisti k nepříteli, která Bůh nikdy neřekl. Ježíš nás vybízí k milování nepřátel. A nejen to, máme je přemoci tím, že je zahyneme láskou, dobrém, požehnáním a modlitbami. Pavel píše křesťanům do Říma, nenech se přemáhat zlem, ale přemáhej zlo dobrem. Přemožení nepřítele láskou k nepříteli, taková je boží vůle vyjádřená zákonem. Ježíš dává učeníkům celkem 4 přikázání ohledně nepřítele. Milujte své nepřátele, žehnejte těm, kdo vás proklínají, dobřečiňte těm, kdo vás nenávidí, a modlete se za ty, kteří vás uráží a pronásledují. A dodává k tomu, abyste byli synové Otce v nebesích. Některé příklady uvádí pouze slova o milování nepřátel a vyzývá k modlitbě za ně. Slova o činění dobra těm, kdo vás nenávidí a žehnání proklínajícím nejsou v hlavním textu řeckého nového zákona a nejsou v některých překladech českých.
uvádí ale Bézův kodex, ze kterého vychází Bible kralická, a proto v některých překladech je najdete nebo ne. A můžeme je spíš teda vnímat jako rozvedení myšlenky nebo výklad z toho, co Ježíš říká. V době útlaku ze strany Říma si Židé zvykli nenávidět Římany jako své nepřátelé a mstít se jim. Ježíš ale říká, abychom na nespravedlnost reagovali jinak. Budeme-li se modlit za své nepřátele a milovat je, můžeme překonat zlo dobré. Ježíš těmito slovy uznává realitu, že žijeme ve světě, který není v pořádku, ale zároveň formuje náš vztah k nepříteli. Existuje reálná šance, že nepřítele potkáme, ale nemusíme přistoupit na jeho hru. Z Boží milosti a z moci Ducha Svatého můžeme na nenávist odpovědět láskou. A tady v té souvislosti chci připomenout, že láska v biblickém pojetí je docela přízemní. A jeden teolog k tomu říká, je třeba dodat, že v biblickém vnímání lásky a nenávisti nepřevažují emoce a sentiment, ale racionalita a jednání. Milovat neznamená toužebně vzdychat ani být protknut neodolatelnou přitažlivostí, ale spíše myslet to s někým dobře a jednat s ním dobře. Nepřistoupit na nepřátelství. Hlavní je, že jim nepřejeme nic zlého, naopak, že bychom jim přáli spasení. Přikázání milujte své nepřátelé je navíc v imperativu prezentu. To znamená, ne nějaká rada, jak se zachovat v hypotetické situaci. Kdybyste někdy náhodou v budoucnosti narazili na nepřítele, tak máte dělat toto. Je to, promluvá to do situace teď a tady. Imperativ prezentu zdůrazňuje přetrvávající potřebu takového postoje, který máme mít neustále v sobě. A Ježíš svými slovy podstatně rozšiřuje okruh lidí, které máme zahrnout svojí láskou. Když se podíváme na to přikázání miluji bližního svého jako sebe samého, tak první způsob, jakým Ježíš rozšiřuje ten okruh, je, že vykládá, kdo je tvůj bližní. Můžeme si vzpomenout na Lukáše 10, na podobenství o milosrdném Samaritánovi. Samařán, fuj, pohán, nepřítel Židů. Ale byl to Samařán, kdo se zachoval jako bližní a projevil lásku dokonce svýmu nepříteli. Ježíš rozšiřuje okruh, kdo je bližní, i na nepřátele. A druhý způsob, jakým rozšiřuje ten okruh, je, že on dodává, máme milovat i ti, kdo nejsou naši bližní. Dokonce i toho nepřítele. K tomu totiž vede smysl zákona. Smyslem zákona bylo poskytnout předobraz toho, co má v Ježíši přijít naplno. Pokud zákon přikazoval miluj svého bližního jako sebe samého, pak to bylo jenom ochutnávkou toho, co naplno přichází v Ježíši a co dochází naplní. Totiž, že ta láska nebude omezená pouze na úzký okruh hrstky vyvolených, ale zasáhne celý svět. A starý zákon říká, budeš mít kolem sebe aspoň nějaký okruh lidí, s nimiž jsi solidární a nezačneš je nenávidět, i kdyby ti vyvedli cokoliv. O těch ostatních si myslí, co chceš, ale aspoň s někým to musíš myslet dobře. A pak přichází Ježíš a on to myslí dobře se všemi. A volá svoje následovníky, aby to mysleli dobře se všemi a dává nám svého ducha, který nás zmocňuje a vede k tomu, abychom mohli projevit skutky lásky i vůči svým nepřátelům. Ježíš to kápání rozšiřuje. Smyslem nebylo chovat se hezky pouze ke svým, nebylo zavrhnout ostatní, ale ukázat někomu, aspoň někomu, krásu toho, jak vypadá život v Boží režii, kde to s druhým myslíte dobře. Smyslem je, aby se Izrael stal výkladní skříní toho, jak vypadá život z Boží milosti. Aby to i jejich nepřátelé viděli a uvěřili Bohu. Aby to poznali podle jejich lásky. Ježíš kromě lásky vybízí i k žehnání těm, kdo nás proklínají, činění dobra těm, kdo nás nenávidí. Jenže základem musí být láska. Pokud ji není, tak se dostaneme do nějaký pokroucený verze. Možná to dopadne jako v celé klasické modlitbě muzikálnou šumaře na střeše, který se modlí,
Bože, žehnej a ochraní dcera, nejlépe někde daleko od nás. Opravdové setkání s Bohem přináší opravdové požehnání. Požehnání dokonce i nepříteli, které není laciné, ale které vede k proměně. V konečném důsledku, kdo jiný než náš nepřítel je právě tím, kdo se potřebuje setkat s Boží láskou. Ta se projeví žehnání. Když někdo proklíná, tak žehnejte. Když někdo útočí, tak prohlašujte dobro. Stíhali nás prokletí nepřítele, protože nás nesnáší, tak pozvědněme své ruce k požehnání. Vy, kdo jste našimi nepřáteli, vy Bohem požehnaní, vaše kletba nás nemůže ranit, ale vaše chudoba může být naplněna z Božího bohatství. Požehnáním toho, proti němuž se marně vzpíráte. Ochotně sneseme i vaše prokletí, bude-li vám to k požehnání. Tady to je postoj Ježíšova učedníka. Tady to byl postoj Dietricha Bonhoeffera, německého teologa a kazatele, který byl pronásledován gestapem za druhé světové války. Přesto mluvil o žehnání nepřátelů, protože to je znak Ježíšova učedníka. Taková láska nemůže zůstat jen při slovech a myšlenkách. Dobré skutky se týkají záležitostí všedního života. A když to s někým myslím dobře, tak se to projeví taky nějakým činem. Znamená to, že se u mě dovolá pomoci, že se dostane zastání, protože i ten je můj bližní. Dobrem je přemáháno zlo a láska vždycky vítězí. Láskou je nepřítel přemáhá. Východiskem ale nemůže nikdy být naše láska, ale Boží láska. Boží láska, která nás předchází. Pavel napsal v dopise Římanům, Bůh projevuje svou lásku k nám tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme ještě byli hříšní. Modlitba je potom jenom dalším příkladem, jak oplácet zlo dobré. Taková otřepaná poučka zní, pokud máte nepřítele, když někoho fakt nemusíte, tak se za ní začněte modlit. Díky modlitbě se totiž přibližujeme nebeskému Otci, jsme proměňováni a naše srdce pookřeje vůči druhým. Pokud máte nepřátele, modlete se za ní. Změní to váš přístup k ním a Bůh skrze ty modlitby může změnit i je. Může, nemusí. Britský teolog Alfred Plummer stručně shrnul slovy oplácet zlem za dobro je ďábelské. Oplácet dobrem za dobro je lidské, ale oplácet dobrem za zlo je božské. A věřím, že Bůh nám dal všechno pro to, abychom mohli jednat právě tady tím božským způsobem. Dal nám svého syna, který za nás položil život, když jsme ještě byli jeho nepřátelé. Dal nám svého ducha, který nás vede a zmocňuje k tomu, abychom tady tu lásku mohli projevit komukoliv. A dává nám jeden druhého v církvi, abychom se vzájemně povzbuzovali právě k takovému životu. Pokud totiž zůstaneme jenom u zákona odplaty, zůstane nám jenom oko za oko a zub za zub. Pokud zůstaneme pouze u takového obchodního vztahu, tak nám zbyde jenom to, že budeme milovat ty, kdo milují nás. Ty mě, já tobě. Pokud se ale vydáme v šanci Ježíši, pokud vezmeme vážně jeho slova, pokud ve svém životě uděláme prostor Duchu Svatému, aby nás vedl, tak najdeme sílu k tomu odpovídat dobrem, láskou, požehnáním i modlitbou, dokonce i svým nepřátelům. Na začátku svého kázání Ježíš volal své učeníky ke spravedlnosti, která vysoce převyšuje zákonníky a farizeje, totiž ty, kteří byli považováni za nejspravedlivější z nejspravedlivějších. Nyní na konci svých antitezí naopak obrací zrak k druhé straně spektra a jako příklad si bere celníky a pohany, totiž ty, kteří byli považováni za nejnižší odpad společnosti. Byli to nenávidění zevnitř, i zpropadení kolaboranti, zloději a vydírači celničtí, a byli to i nepřátelé zvenčí, to byli ti špinaví pohané, ti nevěřící psy. Takhle si na ně dívali. Přesto si Ježíš bude za příklad a ukazuje, že pokud nenecháme Boha, aby nás vedl,
proměňoval a posiloval k nebeským vztahům, tak nikdy neuděláme nic jiného a nic víc, než dělají právě tyhle skupiny nejopovrhovanějších obyvatel. Protože budeme milovat jenom ty, kdo nám tu lásku obětují, že budeme se chovat dobře jenom vůči těm, kdo se chovají dobře vůči nám, a běda, jestli mi uděláš něco zlého. Ježíš obvinil farizeje tím, že svou lásku okleštili dvěma vážnými omezeními. Jasně, věřili na lásku, věří na ní každý. Nikoliv však na lásku k těm, kteří mu ublížili, a na lásku k pohanům, kteří jsou venku. Duch farizejství stále žije, protože je to duch rasismu a odplaty. Ten první říká, miluji dobré lidi, kteří mi neškodí, ale vypořádám se s těmi, kdo mi ublíží. Ten druhý říká, miluji své příbuzné a přátelé, ale nečekejte, že budu milovat lidi, kteří se mnou nemají nic společného. Ježíš od svých učeníků očekává právě ty věci, o nich si lidé myslí, že je nemohou očekávat od nikoho. Vyzývá nás, aby jsme se vzdali svých pohodlných omezení, kterými tak rádi ohraničujeme svoji lásku. Zvlášť omezení odplaty, zvlášť omezení rasismu, zvlášť omezení toho, že někdo je venku a my jsme uvnitř. Takové to omezování my a oni. Namísto toho nás volá k tomu, abychom projevovali všeobjímající a konstruktivní lásku, jakou miluje sám Bůh. V knize Leviticus najdete pětkrát výzvu buďte svatý, protože já jsem svatý. Svatost znamená jinakost. Být jiný než všichni kolem nás. Být plný světla, které září natolik, že bude neodolatelné pro každého, kdo ho uvidí. To ale nikdy nezvládneme z vlastních sil. Na to musíme nechat Ducha Svatého, který už působí v našich životech, aby působil ještě víc. Aby jsme mu udělali prostor ve svém životě, který může naplnit a skrz který může jednat. Protože ten stejný duch zároveň jedná ve všech lidech kolem nás. Na nás je, abychom nebyli natolik zatvrzlí, abychom si toho nevšimli, abychom to nevnímali a neslyšeli. Ono nás totiž vede ke vztahům, které Boha oslaví. Když nepřistoupíme na hru na nepřítele, otevřou se nám možnosti, o kterých si nám kolikrát ani nesmělo. A tak na závěr jenom zmíním, že je to právě Ježíšova oběť, co to umožňuje, a Duch Svatý, který nás uschopňuje k takové lásce. Zakončím citátem Tony Evanse, je to americký kazatel, který popisoval život Ježíšových následovníků jako trailer na film. Totiž ochutnávku něčeho, co teprve může přijít v plnosti, když bouráme prostory. Křesťané mají toto poslání. Jejich životy mají být ukázkou toho, co s Ježíšem přijde v jeho království v plnosti. Jakousi ochutnávku Božího království. Trailerem k neuvěřitelné show. Jejím producentem je Bůh, režisérem Duch Svatý a Ježíš je hlavním hrdinou. Pokud se křesťané stávají dobrým svědectvím, jsou neodolatelnými trailery, které vzbuzují otázku, kde si můžu koupit lístky na tuhle úžasnou show. A naší odpovědí bude vyznání víry v Ježíše, protože cena za nás už byla zaplacena. Amen.